Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude další komentovaný replay a bude to se strojem 113, která dostala, 113 dostala v peči 7, 8, zajímavý buff pancíře. Nebylo to nic úplně zásadního, ale už takhle pro mě, alespoň pro mě velice, velice výkonný a silný tank je teďka ještě o něco lepší. Tohle to bude zajímavá bitva, paradoxně na lulech. A byla zahrána pár dní zpátky na streamu, takže jste některý z vás už mohli vidět. Přesný důvod, proč doporučuji chodit na streamy, protože se občas povede takováhle nějaká hezká bitva live. A na tu se dneska podíváme a pokecáme si trošku o tom tanku jako takovým. Já jenom předtím, ještě než se pustíme do tohoto videa, tak bych chtěl hrozně moc krát poděkovat všem členům. Včera jsme na streamu hitli member goal 175 členů, jedeme teďka na 200, odemkl se nám teda 17. emote slot, takže já vám moc krát hrozně moc děkuju. Chtěl bych extrémně poděkovat klukům Jirkovi, Pavlovi, Drakulovi, Tomovi, Diraxovi a Kloktátorovi, který jsou nyní mými hrdými sponzory. Já vám za to hrozně děkuju, jste úplně úžasný. Opravdu vám za to strašně moc děkuju, vaše podpora je úplně neskutečná a včerejší stream toho byl důkazem a doteď jsem z toho takový lehce. Takže vám jenom tímhle tím chci poděkovat. Takže tak, 113. Můžeme si tady v rychlosti ukázat, kde ten buff dostala. Na Blitzhangaru nejsou daný přesný čísla, ale tenhle ten slider nám tady, já to můžu zkusit zoomnout. Tak, ať to je líp vidět. A to znamená, když se na to podíváme, tak buff dostal lower plate. V praxi to znamená, že lower plate už není tak snadno probitelný například základní municí desítkových medek nebo devítkových medek, což je příjemný prostě, pokud vás potká medko, tak frontálně na vás prostě bude muset nabít golda. Trošku zlepšení boky, tadyhle ta vrchní část, která opravdu, můžu opět z praxe říct, že fakt bouncuje trošku víc. A s tím tankem se dá docela zajímavě sidescrapovat. Trošku bafla tady tureta, tadyhle ten bok. Bok té věže samozřejmě i na druhé straně a trošku bafla kopulka. Takže ten tank v celku příjemný změny. Ty jeho slabší stránky jsou teďka malinko vynegovaný. Takže opravdu doporučuji si 113 vyzkoumat. No a tady v této bitvě bude přesně učebnicově ukázáno, jak by se měla 113 hrát. Já jsem tady ten tank měl obecně jako vždycky rád. Já na tom tanku jsem miloval to DPM-ko a to, že máte maximálku. Bohužel jste hrozně jako málo obratný stylem, že prostě se nevotáčíte, strašně pomalu se otáčíte, útočí si vás i prostě některý heaviny. Vy co máte 113, víte o čem mluvím, určitě to bude vidět i tady, vy se extrémně pomalu otáčíte. Ale máte 50 maximálku, takže když se rozjedete a když prostě jedete dopředu, tak jste hrozný kladivo. Máte DPMko, já mám s tím setupem 7,4 sekundy reload, 420 alfa. Takže ten damage output tam je opravdu brutální, ta alfa byla buffovaná vlastně ze 400 na těch 420. A plus k tomu legendárka tohohle tanku je dle mýho prostě asi, nebo takhle kombinace prostě toho tanku a té legendárky dělá aspoň pro mě asi jako nejvíc sexy desítku. Prostě mně se to hrozně líbí, já mám prostě rád takovouhle tu bordovou barvu, takže pro mě to je prostě úplně. Tohle to by byl mimochodem docela pěkný třeba thumbnail do videjka, takže můžete někdo joinknout, jestli chcete. Je to teda na dolech, jak jsem říkal, což je paradoxní, že na dolech mívám docela fakt jako hodně, hodně dobrých bitev. A tadyhle prostě se 113 nemá cenu jezdit pod kopec, prostě pojedu tady do města, můžu tady hrát Hull Down, přesně tadyhle na tom růžku, který má sice rozbitý textury, takže přesně nejde střílet, ale to je vedlejší, tak tadyhle, když se podíváme na tu E5-ku, odkaď mě on vlastně vidí, tak já když mu takhle píkuju, kouknem tady, takhle tím keříkem, tak on mi vidí v podstatě jenom tadyhle takhle tu
tu věž a kupulku, což fakt jako se velmi špatně probíjí na takovouhle vzdálenost. Takže pro mě naprosto ideální pozice, můžu tady s ním tradovat, můžu si ho třeba tracknout, až mi píkne, což je přesně něco, od co se budu pokoušet. Vidím, že se jim spodly na bázi všechny tři TDčka, to znamená, že teďka víme o úplně celým jejich týmu, svítím všech 7 tanků. No a v tuhle tu chvíli ta E5ka vystřelila a já ho teda tady budu párat do kupulky. 113, vidíte, že když doměříte, tak ten kruh je opravdu velmi malej, ale musíte doměřit, máte velký, hodně se rozměřujete za pohybu, což je ještě právě jako umocněn tím, že máte velkou maximálku. Takže ten kruh je fakt velký, ale když doměříte, tak jste schopni trefovat fakt i weak spoty, což je strašně příjemný. No já jsem tady prostě hečkoval tu E5ku, protože jsem s ním nemohl nic lepšího co dělat. A aspoň jsem se snažil třeba ho připravit o opravy, nebo prostě něco takovýho. Takže E5ka tady nehraje dobře, dal jsem zatím do něj jako všechny damage 1300, on mi nedal ani ránu. Prostě teďka vystřelil. Tady to bylo naprosto zadarmo mi danejch zatím 17 HPček. No spotl se vzadu grill, takže já se sidescrapuju. Můžeme se opět podívat, kam mě trefil grill. Kam mě trefil ten grill? Nevidím, kam mě trefil grill. Když nevidím, kam mě trefil grill, tak mě musel trefit prostě mezi pásy. Tam mě musel trefit grill. Takže ukázka sidescrapu. No teďka tady aktuálně my jako umíráme, respektive prohráváme. A já jsem tady na tom flanku, pan hrdina v STčku mi teďka přijel pomoct. Tady jsem zkoušel probít tu E5ku vedle děla a STčku se řeklo, že bude takeovat damage, tak já se nezlobím. Ať si dej takeové damage. Tadyhle bohužel trošku smula, tadyhle ta rána na tu kopulku, nevím jestli byla špatně jimnutá, nebo to bylo spíš unlucky. Já jsem si řekl, že tady musím střílet toho grilla, protože je dál a musím využít toho, když prostě bude píknutý, protože tu E5ku si můžu zabít doslova kdykoliv, ale ten grill, jak mi zajede, tak já na něj nebudu moc. Takže já jsem se teďka zažil právě farmy toho grilla. A prostě taky jsem byl trošku damage greedy, že jo, ale bylo to lepší rozhodnutí, než teďka zabít tu E5ku. Protože ta E5ka pro nás neměla žádnou cenu, ta prostě, ani to STčko pro mě teďka v podstatě nemá žádnou cenu. Umřela nám ta 268 a skor je aktuálně, prosím pěkně, 2v4, s tím, že ale oni mají full HP STčko, stáru, která má 1200, bata, kterýho nemám na ránu, a grilla. S tím, že já jsem full HP, doteď jsem byl full HP, takže proto si drží full HP. A to STčko to prostě umře za chvilku, že jo. A já jsem si teďka říkal, a bylo to hraný na streamu, a samozřejmě, když se naskytne nějaká takováhle bitva, kde může být fakt jako hezký výsledek, tak jsem si říkal, chat, tak co, sfarmím to nebo nesfarmím to? No a se byste se na to video nekoukali, že jo, kdyby jsem dostal třeba Amorek od tý stády nebo tak něco. Takže já jsem si to tady odsouval, budu to hrát pasivně, no a oni teďka budou najíždět na to STčko z hillu. Jich STčko doslova jolo, mě bouncela ta Death Stara, což bylo úplně super. Dal jsem jednu ránu STčku a tady bohužel jsem zakrtkoval, což bylo unlucky. Bat prostě jede, carelessly, a já se ho teďka musím zabít. A na tuhle tu vteřinku, když jsem zabil toho bata, tak to bylo 1v4. Takže bylo to 1v4. Ale já si zabijím hečkem toho bata, krásně. No a teďka mám proti sobě teda ještě kolik, to je 2600, takže ještě nějak 3000 HPček proti sobě mám, 3100 HPček. Ale já jsem furt full HP a mám úplně skvělý terén, tím, jak jsem si nacouval se mezi ty baráky, proto jsem to udělal. Protože 113 v moment, kdy máte možnost se sidescrapovat, případně se točit s nějakýma tankama kolem baráku, tak vy za prvý můžete sidescrapovat, můžete například baitit rány vrchním plátem, můžete si trackovat tanky, když se s nima budete honit kolem baráku. A tohle je přesně ta situace, kam jsem se chtěl s tou 113 dostat. A tuhle tu chvíli, no, týpek je teďka slanej, jo, noob. A já tady teďko budu sidescrapu, budu tady úplně chillovat a v tuhle tu chvíli já se musím snažit zabít tu Death Staru.
první. Protože to STčko, to prostě, i když mě probije, tak to nebude tak bolet. Budu doufat, že mě třeba i bounce, ne, protože to je STčko. A, ale ta stára, ta mě může jako probít jednou, dvakrát a endešlus, takže já ho teďka fokusuju, on mě naštěstí po druhý bouncenul. STčko mě probilo, ale to pro mě to je mi teďka úplně jedno. Dávám stáře další ránu, ať je na one shot. A teďka jsem zablokoval to STčko, aby mě nemohlo obět, bohužel jsem od něj tyknul další ránu. Ale furt souvám, furt se snažím si držet tanky před sebou, nenechat se objíždět, protože 113 prostě funguje v podstatě jenom frontálně. No a najel tady grill, takže já jsem v rychlosti nebyl hečko, měl jsem štěstí na roll. On mě teda bouncenul a teďka musím zabít tu stáru. On mě teda bohužel mě teďka probilo i to STčko. Ale tady mě fakt hrozně podržilo, že jsem byl doteď full HP a že jsem si mohl dovolit potejkovat takovýhle hrozný rány. Ale z 1v4 situace už jsem udělal za v podstatě strašně krátkou dobu. 1v1. Už mám 6200, 3,5 nabouncováno. Armor. 4 killy. A mám proti sobě ještě to STčko, který mám na 3 rány a s tím, že já jsem one shot. Počkal jsem si tady na něj, až mi píkne. Dal jsem mu detrek, což bylo úplně perfektní, to je přesně to, o čem jsem mluvil. No a teďka se pokusím nějak ideálně neumřít. Vidíte, že se zoufal s tvým 6,9 sekund reload, což je fakt jako už hodně velký DPMko. Pokusím se nějak neumřít a ideálně teďka budu čekat na chybu toho týpka. Já mám ještě 2,5 minut čas, tu bitvu rozhodně nechci prodat. A můj plán byl teďka takový, že se pokusím to odsouvat. A zkusím ho najet takhle zprava. Protože teďka bych se neměl spotnout. Opatrně jsem si tady předměřoval, jestli tam náhodou nebude píklej turetou. A teďka můj plán byl takový, se dostat ideálně, protože mám prostě maximálku. Takže že se tady rozjedu, projedu za ten shooter, nebo prostě nějak si ho najdu. A zkusím do něj dát nějakou sneak ránu. Takže zatím se nespotl, takže plán mi zatím vychází, budu píkovat tady spoza toho kamene, dávám mu krásně hýta do kopule a teďka to už je prostě jenom, kdo zareaguje dřív, týpek na mě suverénně jede a já si teďka musím tu ránu pojistit, goldem do vany, vyhrávám tuto bitvu. Ten baťák je extrémně slaný. Já jak mám vyplejče, tak jsem to vůbec nevěděl v té hře. Ježišmarja, co to je za tragéda, na ně se pak podíváme. Jo, z TSRho, jo, takovýhle slaný, ok, no. Takže nakonec to bylo teda 5 killů, 1v4 koloban, skoro 7300 damage. A já si myslím, že fakt učebnicová ukázka toho, jak rád 113. Strašně dobrý tank, já mám 113 fakt hrozně rád. Byl to MK válečník, High Calibre, Redley Walters, Kolobanov, 1738, Base Expo. Máme v týmu 2-0. A tu bitvu jsem v podstatě jako zahrál úplně celou sám, jako tam ten tým pochcípal někde na druhé straně mapy a nevím. Fakt jako hezká hra. Ptáte se mě na streamech, jestli 113 se vyplatí. Já říkám, že rozhodně ano. Ten tank vyžaduje naučit se agresivní gameplay. Ten tank je opravdu jako takovej rašovací, proto se hrál i dřív právě na CVčkách do rašovacích taktik. Protože ten tank je skvělý na nějaký rychlý najetí do nějaký pozice. Tam můžete držet třeba na holdown, využívat toho DPMka, tím pádem točit hrozně DPMko. S tím tankem se dá udělat fakt jako zajímavý průměr. Já po tom buffu jsem hrál na svém účtě asi se 60 nebo 70 bitev se 113 s průměrem asi 3,7. Za těch 60 nebo 70 bitev, což si myslím, že je slušný. A na mě. A ten tank je fakt jako prostě 113 je kladívka, super baťáček, no. Takže tak, co se týče efektivity střelby 26, 25, 21, nebylo to úplně nejlepší, ale tu hru mě to nestálo, takže v zásadě v pohodě. A tohle by byla teda 113. Já ještě, jelikož se mě ptáte častokrát pod videama, co na tankách vozím za vybavení, tak ještě vám tady ukážu své vybavení na 113. Vozím tady full levej, full pravej a full levej. Boostím to otáčení co nejvíc, protože to je bolest. A
Toliko asi k mojí střenáce. Tak jo, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, tak mi rozhodně napište do komentářů, jestli se vám líbilo, jestli se vám bitva líbila, váš názor na 113 a tak dál. Můžeme se pobavit zase rozjet nějakou diskuzi v komentářích, takže rozhodně se zapojíte. Moc krát děkuju, že jste koukali. Nezapomeňte dát lajčík na tohleto video. Nezapomeňte se podívat do popisu tady toho videa, kde naleznete všechny důležité odkazy, jako například na Instagram, Discord, Touchgear, což je moje nová značka návleku na prsty proti pocení. Vypadá to nějak takhle. www.touchgear.cz. A mně nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.